V rámci Rally Bohemia se konal pátý, letos předposlední díl značkového seriálu Peugeot Rally Cup Česká republika. Na jeho start se postavilo 7 posádek. Do cíle jich dorazilo 5, ale pouze 4 brali body do poháru. Dosud vedoucí duo Dohnal Švec doplatilo na odstoupení v sobotní etapě a průběžné pořadí Peugeot Cupu se před finále na Barumček Rally Zlín zajímavě vyrovnalo. Na úvod si přibližme roli autoklubu Česká republika, který se na organizaci poháru podílí druhým rokem. Je to tak, že my vlastně Peugeot Rally Cup spolupracujeme, pořádáme ve spolupráci s Peugeotem Česká republika a autoklub je jako promotér seriálu, takže takhle vlastně fungujeme druhým rokem a věříme, že budeme pokračovat dál. Ještě bych k tomu řekl, že vlastně letos premiérově jsme tenhle ten projekt spojili s projektem Peugeot Rally Talent, autoklub Peugeot Rally Talent. Takže vlastně nejrychlejší jezdec, respektive posádka ve věku do 25 let, pojede velký finále ve Francii na Rally Duar. Do Francie se nakonec podívají dokonce dvě posádky mladší 25 let. K tomu se ale dostaneme. Předtím ještě poprosíme o hodnocení samotné Rally Bohemia. Tak nám to letos přišlo všem, si myslím, že i klukům jako velmi náročná soutěž. Protože zaprvé je 12 nových, úplně nových RZ, které se vrátili do lokalit, které se jezdili kdysi v historii. Krásný soutěže, náročný tratě a ještě to velmi zkomplikovalo počasí, protože byly velké dešťové přehánky a způsobilo to problémy nejen našim klukům Peugeot Cupu, ale i na špici startovního pole. Takže fakt náročný, ale jinak krásná soutěž. Krásná, náročná a zapeklitá soutěž. Někdy možná až zbytečně. Roztažena byla do 3 dní. Začínalo se v pátek shakedownem. Následovaly dvě podvečerní superspeciálky na autodromu Sosnová. Zde ale pořadatelé poněkud překombinovali možnosti časového harmonogramu. Největší show špičky rally chtěli předvést v rámci přímého přenosu České televize, místo toho se jim plány hroutily jako domeček z karet. V Peugeot Cupu na to nejvíce doplatila posádka Jan Talaš Tomáš Šmíd, která na rozdíl od většiny konkurentů startovala až za tmy a deště a na nejrychlejší Dohnala se Švecem nezaviněně nabrala manko více než 40 sekund. Ještě méně se v Sosnové dařilo Jiřímu Pohlídalovi s Janem Kubalou. Vzhledem ke specificky sestavenému startovnímu pořadí odjeli nejprve druhý průjezd a pak se postavili na start prvního. V něm ale měli technické potíže. Bohužel museli jsme zastavit a nasazovat klínový řemen na vodní pumpu. To se nám podařilo, do cíle jsme dojeli, bohužel pořadatel nám zrovna volal v tu chvíli, kdy jsme dělali ty řemeny, takže jsme neměli čas se s ním vybavovat, co se jako děje. Ale do cíle jsme dojeli, za cílem jsme nasadili další řemen a normálně jsme dojeli do uzavřeného parkoviště a pak jsme jim volali, jakože jsme v pořádku v cíli, jo, že všechno v pohodě a oni, že nám přidělí čas, protože jsme neprojeli cílem, že jsme jeli přímo do stopky. To se stalo, takže jsme mohli normálně pokračovat. Přidělený čas byl o 3,5 minuty horší, než kterého Pohlídal s Kubalou dosáhli na poprvé. V následujících rychlostních zkouškách je tedy čekala veliká stíhací jízda. V sobotu bylo pro účastníky Rally Bohemia připraveno 11 rychlostních zkoušek. Vše ještě komplikovalo rozmarné počasí. RZ-ty byly nezvykle krátké, o délce od 5 do 9 kilometrů. Jezdci si je ale pochvalovali. Organizátory můžu pochválit za to, že našli 5 nových RZ. Opravdu tam se ukázalo, jak jsme jezdci a tam to bylo vidět i ve špičce, prostě jak ti chlapi, jak to tam lítalo a odpadávalo to a prostě nemáme to naučený a prostě tak to potom dopadá. Takže nové RZ a já bych byl proto, kdyby to šlo, já samozřejmě vím, že to je strašně těžké vůbec na nějakou RZ, ale tak prostě pro tyto organizátory klobouk dolů, že se jim podařilo zase těchto 5 nových vložek zařadit do tohoto velkého šampionátu. Na čele se drželi Dohnal se Švecem před dvěma novými posádkami v poháru. Převážně druhé časy zajížděli Dominik Brož s Petrem Těšínským a druzí byli i průběžně. Třetí příčku okupovali Petr Krajča s Janem Houštěm. Ztrátu se snažili stahovat Talaš se Šmídem, nově složená posádka si ale na Rally Bohemia vybírala pořádnou porci smůly. Již nyní můžeme prozradit, že úřadující šampion Talaš byl nucen odstoupit v sobotu a pak ještě znovu i v neděli. My jsme smůlu asi úplně ve všem, protože
už jakoby ty přípravy nebyly úplně nejlepší, které jakoby jsme dělali na poslední chvíli, protože jsme do poslední chvíle nevěděli, jestli pojedeme nebo nepojedeme po tom Polsku. Druhá věc byla, že jsme nestihli úplně geometrii ideálně udělat, takže když nás začalo pršet, tak to auto přestalo zatáčet. Pak jsme na přejezdu prošlápli brzdovou trubku, nevím z jakého úplně důvodu, ale prošlápli. Ještě na té samé RZ se nám stalo to, že nám prasknul řemen na alternátor, takže nám to přišlo dobíjet. Nestihli jsme časovku kvůli tomu, takže jsme z té penalizaci. Na první RZ jsme byli mimo RZ, takže tam jsme zase nechali nějaký čas, takže všechno ze vším. No a dneska se nám povolil ovzdušňovák na brzdiči, takže nám to opět přestalo brzdit a už jsem říkal, že to asi jako nemá smysl ani zpravovat, ani jsem neměl na to chuť, takže jsme odstoupili zase. No. Nešťastně skončila rally také pro Krajču s Houštěm. Premiéra z Peugeot 208 R2 jim vycházela až do 10. rychlostky, ve které spolujezdcovou stranou trefili Zítku a bylo po nadějích. Třetí posádkou, která nespatřila cíl sobotní etapy, byli Dohnal se Švecem. Zradilo je dobíjení jejich vozu a na místě je se zeptat, zda se jedná o závadu, na kterou je závodní 208 náchylná. Tak vzhledem tomu, že ty auta docela často odstupují na nějaké alternátory a podobné problémy, tak asi je. Nám se to ještě nikdy nestalo, takže pro mě to byla novinka. Navíc ještě nám se tam to stalo po výjezdu ze servisu, kdy jsme zatočili první zatáčce při výjezdu ze servisu, tak nám začala ukazovat stavkující baterie. A že jsme s ním odjeli tři RZ-ty a snažili jsme se to vždycky nějakým způsobem nabíjet, ale ono to už nemělo tu šťávu a před vlastně startem předposlední včerejší RZ-ty nám to zdechlo úplně a bohužel nebylo možné závod dokončit. Dohnal se Švecem byli v sobotu večer pořádně zklamaní a hodně si rozmýšleli, zda využít možnost se v rámci takzvané Super Rally v neděli do závodu zase vrátit. Nakonec pro pokračování rozhodla možnost stále dosáhnout na body do hodnocení mistrovství vozů s jednou poháněnou nápravou, které se udělují i za jednotlivé etapy. V příštím roce by to mělo být podobné i v Peugeot Rally Cupu. Letos do něj ale bodují pouze ty posádky, které dokončí celý závod, což byly v polovině Rally Bohemia 4. Vedli Brož s Těšínským před Kornheffrem s Trinerem. Třetí byli Pohlídal s Kubalou, kteří už stačili přeskočit Obadala s Buchou a 40 vteřin stáhli i na druhé místo. Neděle nabídla 7 rychlostních zkoušek, převážně opět krátkých. Ze všeho se ale vymykaly 2 průjezdy téměř 22-kilometrovou RZ-tou Radostín. S posádkami Peugeot Cupu jsme si krátce povídali v časové kontrole po prvním průjezdu, na kterém definitivně ze závodu odstoupil Talaš. Máš radši delší vložky nebo kratší? Co tahle ta dlouhá? Tak vzhledem tomu, že nám takhle tento den trošku chybí motivace kvůli tomu včerejšímu výpadku, tak je mi to v podstatě jedno. Samozřejmě ty další rychlostní zkoušky jsou náročnější po fyzické stránce i pro auto, protože třeba teď jsme asi po 15 km zjistili, že jsme bez brzd, takže jsme museli našlapávat a bylo to takový opatrnější. Ke konci už se to trošku chytlo. Ale je to hodně na to náchylný, takže musím se na to do druhého průjezdu dát pozor. Už si na to zvykám mnohem líp a užili jsme si ji dokonce, takže spokojenost. Oproti včerejšku jedem pocitově mnohem líp, takže jsme spokojení. A co ta dopolední sekce dneska? Ty dvě předchozí RZ-ty. Mně se to líbí, protože jak jsem už říkal v předchozích rozhovorech, tak mám radši ty krátký, takže pro mě je to ideální, no. Akorát se do toho dostat. Teďko s Michalem zase po tom incidentu jsme v autě, tak včera jsme dostávali kotel, ale dneska se to snad zlepšuje. Co máte obuté? Vepředu tvrdý a vzadu střední, 5-7. Máme obuté vepředu tvrdé, vzadu střední. V těch lesích to bohužel nevyschlo, je to tam také oslizlé, takže furt to klouže, musíme být opatrní. No. Jaká taktika dneska na dopoledne byla? Taktika dojet do cíle tak, jak jsme. Já si myslím, že včera už jsme zatáhli dost, že jsme se dostali tam, kam jsme zhruba potřebovali a teď už jenom dojet. Vereš Peugeot Cup, jaká byla taktika na tu nejdelší RZ-tu? Ani nevím. Jelikož tady bydlím asi kilometr odsaď, takže jsem si tu RZ-tu jel opravdu jenom užít, protože tady mám spoustu kamarádů a fanoušků a partnerů a nechtěl jsem tady vyvít žádný kopanec a jedu jenom tak, abych se bavil. Bylo to celé suché, nebo jak to vypadalo na trati? Místa mám malinko vlhký fleky, ale nic dramatického. Hodně vytaháno. Jede se velice dobře. Jedeme na suchu, nic neklouže a už jsem tuto vložku několikrát jel, takže se mi jede skvěle.
Jestliže se Milanu Obadalovi a vlastně i ostatním první runda rychlostních zkoušek včetně radostí na docela líbila, druhé kolo bylo daleko náročnější. Přesto ho všichni zbylí aktéři Peugeot Rally Cupu zvládli a šťastně dorazili až do cíle Rally Bohemia. Čtvrté místo obsadili Milan Obadal s Radovanem Buchou, i když si závěr úplně neužili. Tak na tuhle druhou sekci jsme se vůbec netrefili. Já jsem si samozřejmě dal ty nejtvrdší gumy a vletěli jsme na Kloudov, tam byla voda a nemohli jsme vůbec dobrzdit, klouzalo to, připadal jsem si jak Armin Jäger. Třetí skončili Jiří Pohlídal s Janem Kubalou. Také jim se na konci závodu nevyhnuly krizové momenty. Asi největší krize byla, když jsme, teď si nepamatuju, co to bylo přesně za RZ, sjížděli jsme z kopce, kousek před cílem a bohužel tam bylo vykatované a na tom nám to uklouzlo a jeli jsme čelně na strom. Naštěstí se to nějak podařilo, chytlo se to zpátky a zahli jsme, takže to byla největší krize. A co diváci taky pomáhali? Diváci museli pomáhat, protože na druhém průjezdu ty dlouhé RZ-ty se nám to sklouzlo za zatáčkou, šli jsme ven jenom čumákem, ale nemohli jsme s tama vyjet, takže dva lidi nás museli vytáhnout zpátky a pokračovali jsme. Druhá příčka je velkou satisfakcí pro posádku Jan Kornheffer, Michal Triner. Po nehodě na rally Český Krumlov totiž musel spolujezdec vynechat následující hustopeče a tak se v autě zpočátku zase zžívali. Postupně ale zrychlovali a v cíli byli spokojení. Byly nějaké krize, přibyly nějaké škody do výčtu za celou sezonu? Ne, musím říct, že auto je úplně v cajku, kromě teda nějakých prasklinek na nárazníku, ale ani škrábanec, což se mi moc nestává, takže to bude finančně ne tolik náročný tenhle závod. Vítězství si z Rally Bohemia odvezli Dominik Broš a Petr Těštínský. Podali velmi stabilní výkon, když v 18 z 20 rychlostních zkoušek byli nejhůře třetí. Bylo to tady hodně o pneumatikách, anebo ten výběr zase není tak široký? O pneumatikách to určitě bylo, bohužel my máme jenom buď to tvrdý, anebo měkký, takže my jsme zase takovou loterii úplně neměli z toho. Bylo to opravdu hodně náročný. Opravdu jsem dlouho nejel takhle těžký závod, i z toho důvodu, že jsem na vodě dlouho nestartoval a vůbec jsem nevěděl, co od toho čeká, takže pro mě to bylo hodně těžký, ale jsme tady a to je dobře. Peugeot Cupu využíváš teda jednorázový start, asi předpokládám. Znamená to, že ti uvidíme i na Barumce? Asi nejspíš ne, bohužel, protože Barumku už má dlouhou dobu zamluvený nájemce, takže tam budu jako mechanik. Nejspíš. Ano, před námi je Barum Rally. Uskuteční se v půli srpna a bude tím opravdovým finále Peugeot Rally Cupu Česká republika 2019. Vítěz získá 22,5 bodu, přičemž náskok Reného Dohnala se stenčil na 13 bodů. Jiří Pohlídal si již zajistil start na Rally Duvar, ale místo pro druhého jezdce do 25 let je stále otevřené. Máme se tedy na co těšit.